Nenápadný kopec mezi dálnicí do Polska, státní silnicí do Bohumína a hlavní železniční tratí skrývá i odhaluje, co vše obyvatelé Ostravy a okolí vyhodili jako směsný odpad. Kdyby se v Ostravě už léta odpady netřídili, byl by kopec vyšší než mnohé haldy neboli odvaly v okolí, ale OZO to řeší. OZO je odvoz a zpracování odpadu. My v posledních 15-20 letech děláme všechno pro to, abychom to, co je dále využitelné a je schopné využití, využívali. Proto máme vlastní třídicí linky, máme bioplynové stanice, už mnoho let vyrábíme paliva pro cementárny, kterým se nahrazuje černé uhlí, takže ano, OZO maximálně se snaží využít odpadu jako zdroj energie a surovin. I když jakýmsi maskotem městské společnosti je dinosaurus Triceratops z elektroodpadu, podnik vyniká hlavně komplexním využitím plastů. Teď zrovna se nacházíme v hale, kde provozujeme technologie na třídění a zpracování plastů. Konkrétně tady za mnou je vidět vytříděné materiály, které z naší třídicí linky vybíráme. A jsou to ty materiály, které lze využít na tu klasickou recyklaci, tedy materiálově. Jsou to především PET-lahve, které ještě třídíme na několik druhů barev, tak jak to zpracovatelé požadují, aby i ten výsledný produkt, což je nejčastěji nějaké silonové vlákno, měl už svoji barvu. Pak tady jsou vidět plastové folie, které taky třídíme, takzvané tvrdé plasty, nějaké nápojové kartony, protože v naší svozové oblasti sbíráme společně s plastem taky nápojové kartony a kovové obaly. Výhodou toho našeho systému je, že máme technologie na sebe napojené, takže veškeré plasty, které svezeme, projdou nejdříve ruční třídicí linkou plastů, kde vybereme tyhle materiály a pak ale pokračuje poměrně ještě dosti velký zbytek takových těch méně hodnotných plastů, o které nemají zpracovatelé zájem. A ty pokračují po pásu až do jámy, kde shromažďujeme odpad na výrobu alternativního paliva pro cementárny. A tohleto palivo je vyrobeno vlastně ze spalitelných složek odpadu, jak průmyslových, tak komunálních. A jsou v tom namíchané dohromady plasty, papír, dřevo, textil, mohou tam být i nějaké pryže. A výhodou toho našeho paliva je, že i ten popel, který zůstane po zhoření, se může zapracovat do slínku, takže se vlastně stane součástí vyrobeného cementu. Sklo se třídí venku, čiré a barevné zvlášť. Sklárny tuto surovinu žádají v co největším objemu. Papír se rovněž ještě třídí a beze zbytku recykluje. O speciality, jako je elektroodpad nebo starý textil, se starají specializované firmy. Na skládce komunálního směsného odpadu končí vše, co lidé nevytřídili. Odpad se postupně stlačuje, zahrne zeminou a zatravní i zalesní. V blízké budoucnosti by měly skládky vystřídat spalovny. Lidé však mají neodůvodněné obavy a spalovny odmítají. Přitom jde o technologicky nejmodernější cestu likvidace a nulové zatížení životního prostředí. To je ale zatím budoucnost i věc ekologické výchovy. Mojím hlavním úkolem bylo nastavit tady systém výchovy a osvěty obyvatelstva svozové oblasti společnosti OZO, aby uměla správně využívat toho našeho nastaveného systému, aby správně třídili odpady. A tou hlavní složkou té naší činnosti je Centrum odpadové výchovy, které už 15 let funguje a ročně projde okolo 7000 dětí tímhletím. A za těch 15 let už jsme tady měli přes 108 000 dětí a mladých lidí. Konkrétně tam nabízíme takové vzdělávací programy, které jsou pro děti od prvňáku až po maturanty. A krom tady těch základních a středních škol spolupracujeme i s místními vysokými školami, kterým zase poskytujeme odborné exkurze na skládku tady do těch provozů, které nás teď právě obklopují. Takže to je takové gro spolupráce se školami, ale nezapomínáme ani na obyvatelstvo a snažíme se každý rok přijít s nějakou takovou osvětovou kampaní, která by jim přiblížila nějaký aspekt toho nakládání s odpady. Hlavně to tedy zaměřujeme na třídění, ale v letošním roce třeba teď chystáme takovou kampaň, která by měla lidi nutit trošku k zamyšlení, jestli vůbec musí tvořit odpadu tolik, kolik jich dneska tvoří. Takže i takové trošku tipy, návody, jak předcházet vzniku odpadu, jak si věci více vážit, jak je jakoby využívat, dokud mají nějakou svoji životnost. Právě teď se nacházíme na obecní kompostárně ostravské, ve které OZO Ostrava zpracovává
veškerý svezený biologicky rozložitelný odpad ze zeleně. My ho po městě sbíráme několika způsoby. Jednak je to ve sběrných dvorech, jednak před 2 lety Ostrava zavedla biopopelnice ke každému rodinnému domu a také sem navážejí zeleň různé firmy, které udržují ve městě zelené plochy veřejné. A veškerý ten materiál, je to především tráva, listí, větve, se tady zakládá do takzvaných figur, to jsou ty dlouhé řady toho rostlinného materiálu a ten potom zraje za asistence tady odborníků, kteří s tím materiálem pravidelně provádějí různé úkony. Je to překopávání, při tom překopávání se ten materiál překrývá plachtami, aby to tlení probíhalo rychleji a také, aby se zabránilo zápachu při tlení toho rostlinného materiálu. A celý ten proces kompostování trvá nějaké 2,5 až 3 měsíce a během té doby se z té směsi trávy, listí, podrcených větví, spadaného ovoce stane kvalitní hnojivo, kterým pak můžete obohatit půdu. My chystáme novinky v rodinné zástavbě, kdy chceme dát nádoby na tříděný odpad ke každému rodinnému domku. A v podstatě řešíme dvojí možnost. První je, že dáme ke každému domku nádobu modrou a žlutou na papír a plast zvlášť. A nyní chystáme v Ostravě pilotní projekt, kde budeme dávat nádobu žluto-modrou, která by symbolizovala, že tam občané mohou dávat všechny využitelné odpady. Cílem je v podstatě získat za co nejmenších nákladů všechny využitelné suroviny.